Takže já vás vítám u dalšího videa a my se dneska opět zahrajeme sérii Můj hráč. A nás čeká tady další zápas proti bývalému účastníkovi první Bundesligy, což je Braunschweig. V druhé Bundeslize se nepohybují moc vysoko, jsou sedmý tuším, zatímco my jsme na 11. 10. příčce, tam se nějak mícháme s těma týmama. Hráli jsme doma, zápas doprovázelo dešťové počasí a první šance přišla až ve 38. minutě a vlastně i gólová, kdy Kratz tady potáhnul míč a nacentroval na Kumbelu, který se prosadil mezi dvouma obráncema a střelil gól. Tudíž jsme ve 39. minutě prohrávali 1-0, hnedka první šance a první gól, což nebylo moc dobrý pro nás. Kratz si to tam úplně od půlky v pohodě prošel, což nechápu, jak se mu to mohlo povíst. V 45. minutě jsme zkusili odpovědět, konkrétně já, ale tady Davary si v klidu míč podržel a chytil ho. Následně byl odpískán konec prvního poločasu a my jsme šli do kabin za stavu 0-1 pro hostující Braunschweig. Druhý poločas už byl pro nás trochu jiný, v 59. minutě jsme dokázali vyrovnat, kdy konečně se prosadil Diabou, na který ho pořád centruju, při zápase tam letí 7 centrů a mu nedokáže vylečkovat ani jeden, což je velká škoda, protože ty centry tam chodí, ale tady si to udělal dost chytře, počkal si na zadní a míč přesně střel na zadní tyč. 71. minuta ještě zkoušel tady střelit gol, ale naštěstí náš golman skvěle vyběhnul a míč mu vyrazil. Nakonec jsme tady remizovali s Braunschweig 1-1 a hodnocenice měl celkem dobrý, si myslím. Remíce zasloužená, jak pro oba týmy, si myslím taky. Další zápas proti jednomu z těch slabších soupeřů je Karlsruhe, kde jsme hráli tentokrát na jejich hřišti, opět deštivé počasí. V 5. minutě už jsem mohl střelit gól, když jsem zkoušel z pravé strany, z levé strany z mýho pohledu, technickou střelu na zadní, ovšem golman si tady to pohlídal. V 12. minutě mohl střelit gól Karlsruhe, ale naštěstí Nazarov míč trefil vedle a náš golman teda neměl žádnou práci, ačkoliv se i celkem protáhnul. Nebezpečná situace. Ve 38. minutě opět centr z mý strany a tentokrát Němec, který trefil míč přímo do golmana, ten se s tím poradil. Jinak děkuju dotyčnímu, že mi tam řekl, že to je Slovák, protože fakt nevěděl. Adam Němec, je to Slovák teda, ne Čech. 52. minuta, po poločase vlastně další šance, tady opět centr a opět Adam Němec, ale opět tady Orly Zahn, nebo jak se jmenuje ten golman, si dobře poradil. Ještě 61. minutě jsem to zkoušel na vápně, trošku si ten míč povodit a vystřelit, ovšem střela zaplatila těsně vedle branky, což byla taky skvělá šance, si myslím. A 67. minuta, golová situace tady, ne, není to kosmická golová situace. Tady Mikansky si mohl tady střelit gól, ovšem míč napal nártem vedle, míč mu asi zřejmě sjel a netrefil to podle jeho představ, tudíž jsme měli velký štěstí nakonec a neinkasovali jsme. V 88. minutě jsem mohl ještě střelit gól tady, ale golman mi tady to vyrazil, následně střela byla nad, ale v 90. minutě jsme dokázali střelit gól, když jsem přihrál na gól tady Kuiringovi, který to skvěle na vápně vystřelil na zadní tyč a míč tam skvěle zapadnul. V 90. minutě jsme tím pádem vedli a otevřeli jsme skóre až na konci zápasu. Myslím, že jsme se to utěstí zasloužili, protože jsme byli jasně lepší v tom zápase. A ani jsem tak od toho zápasu nečekal tolik šancí. Na mě to překvapilo. Přihrávky 84%, hodnocení 9,1, nádhera. Jinak jsem měl vynucenou přestávku, protože jsem měl natažený dýchkový sval, tuším, a 7 dnů to bylo naštěstí. Byla reprezentační přestávka, kdy jsem měl teda čas si odpočinout. A nás čekal potom další zápas, tentokrát proti VFR Aalen.
Tož je taky tuším tým někde ze spodu tabulky. Já se v té druhé německé lize moc nevyznám, popravdě. Tentokrát opět na našem hřišti a zápas přines jedinou golovou situaci a jedinou šanci tady vlastně, kdy Junglas skvěle naběhnul a centra vstřelil gol. To byla jediná situace, která stála za zmínku. Zápas to byl jinak úplně totálně nudnej. My jsme prohráli, protože ve druhém poločase nebo v první už jsme to nedokázali nějak vyrovnat a VF Rálen po betonáži si myslím, že vyhráli. Vidíte, druhý poločas jsem nakonec ještě střídal a zápas nám teda vůbec nevyšel a my jsme teda prohráli s VF Rálen 1-0. Můžete vidět hodnocení 6,4 úplně na prd. Chtěli jsme si spravit chuť na ST Pauli. Tentokrát zápas, slunečné počasí konečně a na hřišti tady ST Pauli. Takže slunečné počasí konečně a já jsem o to čekal, že to bude dobrý zápas. Celkem byl, musím říct. Zápas to byl atraktivní, si myslím. Po prvním poločase tady to zkoušel Daube, ale golman neměl žádnou práci, protože to byla taková propagační střela. V 29. minutě jsem tady mohl střelit gol, útočník náš, záložník střední, ale nakonec na trefil tyč. V 45. minutě to zkoušel Nete, ale tady to golman náš skvěle mu to sebral s nohou. A šanci zabránil. 56. minuta je tady gólová situace, kdy tady obránci domácí měli velkou smůlu i golman a Diabou toho využil. 57. minutě tudíž otevřel skóre a my se teda vedli 1-0 na ST Pauli na stadionu jejich. Tady můžete vidět, že obranci dělali všechno pro to i golman, ale nakonec jsme střelili gól. V 59. minutě hnedka zkoušeli odpovědět hráči domácí, ovšem tady hlavičkoval, kdo to byl? Nece, tady hlavičkoval vedle, naštěstí, takže jsme stále vedli. V 74. minutě ovšem přišla už gólová situace, kdy tady Daube nacentroval na Netheo, který měl hodně šancí. No, což to vlastně not, je taky to not, hej, německý. A vyrovnali teda, nakonec už jsme nic nedokázali vytvořit a remizovali jsme s FC ST Pauli na jejich hřišti 1-1. Musím 6,7, dejme tomu přidat 81%, celkem dobrý. A v dalším zápase se hrajeme proti FSV Frankfurt. Bude to boj o střed tabulky. Takže já vám děkuji, že jste mi tohoto dílu, doufám, že se vám líbil. Mějte se a u příštího dílu zdarec.